Hej, co se to tu děje? Hej, si říkal, že dneska poslední den se může volit. Tak to děláme. A říkal si, že do toho paru se budou s náma. A co ty? Neholím se. Neholíme se. A my se holit nemusíme. A bílou vás podpoříme. My už bílem jsme. A v neděli Vente pade navíc na bílé playoff triko. Největší frajeři přijdou v bílým a neoholení. A věřte, má to smysl. Srdcem vášním.